Jak jste zápas viděl, trenére, a jak ho hodnotíte? Tak myslím si, že jsme byli na soupeře připraveni celkem dobře. Čekali jsme samozřejmě hromadu standardek, a protože to hřiště je malý, těžko se na tom kombinuje. Věděli jsme, že jsou hrozně důrazní v soubojích a to se potvrdilo. Akorát mě samozřejmě mrzí, že jsme ten gol dostali, já nevím, na zadní tyč, celkem věc, kterou bychom měli zvládnout, si myslím. Jo. Takže pak už v druhé poločas bych řekl, že jsme se dostali víc do hry, ke konci jsme to domácím znepříjemňovali, ale v podstatě jsme si 100% gólovku nevypracovali, takže když jsme nedali gól, tak jsme ani nemohli dneska teda tady bodovat. Vy jste zmínil, že to hřiště je tady menší, užší. Myslíte si, že takový ten silovější fotbal, který dokázali hrát domácí, byl jedním z těch předpokladů jejich úspěchu, že naše hráče dokázali přetlačovat v těch osobních soubojích? Tak o tom jsem přesvědčený, protože my ty kluky vedeme samozřejmě, a třeba ty mistráky hrajeme na Slávii, kde to hřiště má úplně jiný parametry a samozřejmě ty kluky vedeme ke kombinační hře a dneska jsme se k tomu moc nedostali. No. Je pravda, že jsme zbytečně ztratili několik míčů v té přechodové fázi, kdy nejsme schopni si dát balon přesně, a tak je to zřejmě i mládím prostě tou neskušeností, že, protože ty kluci se teď s takovým utkáním si myslím setkali teď vůbec poprvé v kariéře, některý.